Velké rozpaky vyvolalo minulý týden otevření kanceláře ex-prezidenta Miloše Zemana. Absence bezbariérového přístupu, která je pro Zemana nutností, nebo pracovní stůl, za který se bývalý prezident s vozíkem ani nedostane. Navíc zcela zjevně narychlo umístěný místo postele. Jaké bude Zemanovo další působení a jak silně se bude lišit od ex-prezidentské činnosti jeho předchůdců? Začíná Epicentrum s Markétou Wolfovou. Vítejte. Ve studiu je se mnou bývalý hradní protokolář Miroslav Sklenář. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Díky, že jste ho přijal. Degradace bývalé hlavy státu dadaismus, pomsta od mináře s Takové komentáře zaznívaly od minulého čtvrtku v médiích po tom, co bývalý prezident Miloš Zeman předvedl veřejnosti svou novou kancelář. Jaké pocity jste při sledování tohoto okamžiku měl vy? Tak musím říct upřímně, že ta fotografie, když ochranka po schodech vynáší bývalého prezidenta Zemana směrem k jeho kanceláři, se mi moc nelíbil. Za prvé jsem si říkal, že tam nebyl nikdo, kdo nenapadlo ty dveře zavřít. Ohod prostě fotografuje, dělají svoji práci a fotí. A že tam nebyl nikdo, kdo by ty dveře zavřel. A říkal jsem si taky, že by si asi bývalý prezident zasloužil bezbariérový přístup. Viděl jsem tam nějaké ližiny, asi měly být použity, pak si asi řekli, že to je na vozích moc prudké. Takže já musím říct, že mě bylo líto dvou věcí. Zaprvé mě bylo líto bývalého prezidenta, že tohle není fotka, kterou bych si já představoval. A pak, když jsem četl některé komentáře v různých článcích, které prostě říkali, dobře mu, tak zaslouží si to. Tak z toho taky nemám radost. Člověk nemusí Roše Zemana nezbytně nutně milovat. Ale je to prostě bývalý prezident, ty byl prezentem 10 let a ty závody mě přišly nevhodné. Já se na chvíli zastavím u té pomsty Vratislava Mináře a Martina Nejedlého. Vy sám jste zmínil, že tam mohl být někdo, kdo by zavřel ty uh, dveře za Milošem Zemanem. Uh, jakou práci tedy konkrétně odvedli ti dva pánové? Já bych jsem hodnotit, každý máme jiný styl práce. Já jsem se věnoval protokolu 15 let, tak třeba můj styl byl všechno si vyzkoušet, hlavně když se děje něco poprvé, tak jet tam předem a zkusit, jak to funguje. Takže ono se lehce kritizuje. Jo, já si myslím, že na druhou stranu je hezké, když eh, budeme řešit, jak se stará stát bývalého prezidenta, a když tedy prezident Zeman nemá eh, moderní řeči řečeno žádného miliardáře po boku, takže spolek přátel šest Zemana, který ho dostal do politiky zpět, který někdy v roce 2008 začal fungovat a eh, podílel se na jeho parlamentní kampani v roce 2010 a na jeho prezidentské v roce 2013. Takže řekněme, symbolický kruh se uzavírá a stará se o něj i po tom, co už prezentem není. To je hezké, to je i symbolické, ale prostě do provedení já bych to udělal třeba osobně jinak. Hmm. Ještě se nedá, nedá nezastavit u toho prostoru, kde jde vidět, že jde vysloveně o byt. Ta kancelář je udělána v bývalé ložnici. To na vás působí jak? Tak to bychom řekli, jedna věc je to technické provedení a druhé umělec, druhá je umělecký dojem. Tak ten umělecký dojem samozřejmě není nejlepší, že to jsou jako detaily, jsou zbytečné, že třeba ten pro nájemce, když už je to pro nájemce, to člověk by čekal, že ten inzerát stáhne. Jako jinak hodnotit, jestli je to byt, kancelář, kancelář předělaná na byt, byt předělaný na kancelář, jestli je lepší Voršilská, Václava Havla nebo Jaselská u rohu americké rezidence, to bych nechtěl. Ale zase samozřejmě člověk, když pak vidí ty, fotograf, ty fotografie, vidí srovnání a vidí třeba pracovnu, předtím tam byla ložnice, nepůsobí to šťastně pro mě, šlo by to asi udělat elegantněji. Brzy to bude hezké a důstojné. Přidal při otevření kanceláře Martin Nejedlý. Nehodilo by se tedy počkat právě na takovýto okamžik, nebo tam byl možná nějaký důvod, proč bylo potřeba tu kancelář otevřít právě nyní. Opravdu těžko se mi to hodnotí nevím, proč to muselo být středu, nevím, proč se tam zvali novináři na ulici, proč se nepozvali dovnitř. Říkám, nechci jako kritizovat je jednoduché. Říkám, pro mě nejhorší prostě bylo vidět prezidenta, tam, jak se drží dvou ochránců a je tažen po schodech. Sám Zeman zmínil, že do kanceláře s ním budou moc lidé přicházet řešit otázky, které je zajímají. Nicméně pro, podob, pro podobnou objednávku zatím kontakt není nikde k nalezení. Není třeba i tohle důkaz toho, že ta situace je lehce podceněná, že ve chvíli, kdy už vidíme kancelář, měly by fungovat i nějaká telefonní čísla, e-maily a podobně. Znovu, vypadá to tak, já bych to dělal jinak, ale nejsem u toho nemám s ním společného. A já vždycky jsem byl toho názoru, že ono se lehce kritizuje. No. Takže ano, mohu s vámi souhlasit, ale nechci, nechci zabíhat do nějaké kritiky. Asistentku bývalému prezidentovi bude dělat jeho žena Ivana. Ostatně za podobných okolností se seznámili, jak nezvyklé je za vás tohle řešení. To říkáte velmi hezky, já bych to řekl, i zde se kruhu zavírá. Poznali se, když byla jeho sekretářkou, pak se z nich stali manželé. Teď mu bude dělat asistentku. Je to samozřejmě nezvyklé, je to neobvyklé, ale proč ne? Proč ne? Proč ne? Kdyby to bylo na vás, jaký typ prostoru a jakou prezentaci byste třeba vybral pro tuto událost? Tak za prvé asi je zřejmé, že ta bezbariérovost je v nezbytnosti. Pan prezident používá invalidní vozík. A potom nevím, jaké jsou na to finance, či ta plejáda možností použít. Možná klidně i bývalý by, to by mě netrápilo, ale otázka je, kde otázka je, za kolik peněz. Ono přece ono se podíváme na nájmy v Praze, včetně energií. Tak to, to hodně roste, takže bych asi volil něco přiměřeně financím. A samozřejmě první den nové kanceláři by se měl pojmout nějak slavnostně. Ale říkám, každý máme jiný styl jiný způsob. Miloš Zeman během otevření kanceláře uvedl, že má odtamtud v plánu úřadovat jednou týdně. I v této spojitosti mnozí očekávají, že nebude veřejně tak aktivním ex-prezidentem jako jeho předchůdci. Vaše konkrétní očekávání jsou jaká od Miloše Zemana? To je dobrá otázka, tak je vidět, že až na invalidní vozík je v dobrém stavu. Dal jeden rozhovor minulý týden a je vidět, že ten zájem a ty reakce na něj byly velké. Takže určitě mediálně si myslím, že bude působit, že občas dá rozhovor, bude to přitávat pozornost. Lidé mají rádi kontroverzní a těžké výroky, takže myslím, že to bude určitě zájem. Další věc, dá se čekat, když přijedou do Prahy různí zahraniční státníci, tak já jsem to zažil i u Václava Havla, i u Václava Klauze, že projeví přání se sejít s bývalým prezidentem. Tady je třeba říct si, to nemusí být nezbytně nutně v té kanceláři, ale třeba hosté na úrovni hlav států předsedů vlád využívají Lichtenštejnský palác, tam může ex-prezident přijet, nebo používají jako rezidenci hotel, čili řekněme v zahraniční hlavy států, předsedové vlád a nemusí to být nutně v té kanceláři. No a předpokládám, že určitý zájem bude i na vnitrostátní scéně, myslím si s tím, jak se třeba příště budou blížit evropské volby, potom zase za rok parlamentní volby, tak myslím, že se toho dočká, dočkáme toho, že se prezidentu Zemanovi budou hlásit různí politici a uvidíme záběry z různých setkání. A ta přítomnost v kanceláři jednou týdně, a je to nějak, je to dost, je to málo, je to vůbec něčím stanovené? Není, a já myslím, že to se ptáte správně, to ukáže praxe. Musí se nějak začít, řekne se jednou týdně a ukáže se, že to stačí, ukáže se, že to nestačí. Je tady třeba ještě jednu věc, když tady vidíme další bývalé prezidenty, co bych čekal jako menší aktivitu, je cestování do zahraničí. Václav Havel, ale zejména Václav Klaus, to skutečně bych řekl, že jako ex-prezident cestuje více než jako prezident. S ohledem na zdravotní stav prezidenta Zemana si myslím, že pozvání nějaká do zahraničí přijdou, možná jich nebude tolik a nebude jich tolik využito. A na provoz kanceláře ex-prezidenta je vyhraněno 50 tisíc korun. Jak se tohle financuje z 50 tisíc korun? Tak je třeba říci, že Obecně bychom si... Se měli zaměřit na to, jak se staráme o bývalé prezidenty. Já chápu, že osoba Miloše Zemana může být pro někoho složitá, ale od toho bychom se měli odosobnit a podívat se na to. Máme dva žijící bývalé prezidenty, celkem tři prezidenty a ta otázka je, stará se o ně stát dostatečně. Já chápu, že tahle konkrétní diskuze v době ekonomické krize, vysoké inflace, vysokých deficitů je složitá, ale vlastně pak skončíme u vašeho obrázku a vidíme, že kdyby Václav Havel neměl pana Bakalu, a Václav Klaus, pana Kellnera, tak by se jim působilo špatně. Takže evidentně tedy Roš Zeman žádného takového miliardáře nemá. Asi rozumíme tomu, že z 50 tisíc pokryt provoz kanceláře, asistentku je téměř nemožné. Kdyby ještě cestoval, z čeho zaplatíte letenky asistentovi a tak dále. Čili myslím si, že diskutovat o tom, že zabezpečení je dostatečné, máme přidat, to by nebylo moc populární ani rozumné, ale třeba kdyby se stát rozhodl, že bývalému prezidentovi poskytne kancelářské prostory, za mě by to rozhodně, rozhodně nebylo na škodu a ušetřili bychom si takovéto excesy. Když už jsme se dostali k tomu srovnání, jak s Václavem Klouzem, tak s Václavem Havlem, tak ti oba po skončení svého mandátu začali úřadovat z prostoru, které předtím sami založili, ať už přímo pro tyto účely nebo pro účely jiné. Nedá se tedy tak trošku říct, že v tomto ohledu Miloš Zeman zaspal nebo neměl tady tyto preference? Já bych neřekl, zaspal, ale prostě že každý jsme jiný. No. A je třeba říct, že v tomto ohledu jak Václav Havel, tak Václav Klaus se projevil jako velmi, velmi systematičtí. Já jsem u toho byl, když to Václav Havel plánoval. Trvalo to poměrně dlouho. Když se podíváte, třeba on i tu pracovnu, co měl na hradě, ten nábytek od Bořka Šípka si tam přesunul. I tam byly úvahy. Pavel dostal mu, nabízel, aby měl kancelář v prostorách ministerstva kultury. Nakonec bylo rozhodnuto, že, a myslím, velmi rozumně se vám rozhodl, že bude v prostorách privátní, nakonec u Karla Schwarzenberga, takže ano, připravoval se déle a i Václav Klaus, že když se podíváme, měl jsem tu čas několikrát být v jeho zámečku, to je velmi, velmi, velmi důstojné sídlo bývalého prezidenta a zase je to jen díky tomu, že měl Petra Kellnera. A myslím, že Petr Kellner, budiž mu mě lehká o tom hovořit, že prostě on cítil, že to zabezpečení bývalého prezidenta, a zase můžete mít názor na Václava Klause, jaký chcete, asi nebylo odpovídající, nebylo asi z pohledu ze strany státu takové, jaké by tím mělo a proto to vzal na sebe. A můžeme si nuklás otázku, jestli to je ta správná cesta. Já bych nám řekl ještě jednu věc. Jsme pořád v situaci, kdy prezident ve funkci končí. Všichni tři, to byla pro ně poslední funkce. On se může, prezident Pavel je mladší, ale stejně, když bude prezidentem 10 let, tak asi to bude také jeho poslední funkce. Ale představme si, že bude někdo mladší prezidentem a skončí a, a co dál. Takže je třeba s nad tím zamyslet. Když vzpomeneme na Václava Havla a jeho působení po skončení prezidentského mandátu, dá se říct, že o něj byl skoro stejný zájem, jako když byl prezidentem v kanceláři přivítal Dalajlámu, byla Lou Lurída nebo Susan Vega. A jak velkou raritou byl v tomto ohledu Václav Havel, nebo je to něco, co bychom měli od ex prezidenta očekávat? To byla velká výjimka. Je třeba říci, to, co správně vyjmenováváte, on si někdy pak dělal Egrace, jsme se viděli, že vlastně o něho je jako ex-prezidenta ještě větší zájem, než byl jako o prezidenta. Bylo to samozřejmě způsobeno tím prezident, filozof, dizident, představitel vlastně střední a východní Evropy v zahraniční politice. A bylo to také tím, že on posledních pár let ve funkci říkal, tohle už nestihnu, tohle už nestihnu, to udělám, až nebudu prezident, to udělám, až nebudu prezident. No a najednou zjistil, že ti lidé to někteří vzali vážně a těch pozvání bylo tolik, že vlastně i ti kolegové, kteří pracovali po té jako tajemnici už ex-prezidenta Václava Havla, říkali, že jsme vlastně taková odmítací kancelář, my většinu těch pozvání odmítáme. Čili řekl bych, že ta situace byla zcela, zcela unikátní. A bylo to prostě dáno osobou Václava Havla. Stejně tak je dáno osobou Václava Klauze, že rád přednáší, rád cestuje po světě a přijímá pozvání. A když jste zmiňoval tu odmítací kancelář, bojovala třeba někdy kancelář Václava Havla i s tím, že byla někam pozvána, ale nešlo to třeba ufinancovat? Tak, za prvé máte pravdu, že to ufinancovat, a za druhé také už pak Václav Havel nebyl úplně zdráv, takže třeba v jeho zdravotním stavu přivítali, když pan Bakala nabídl, že do Spojených států se nemusí letět linkou, ale že domluví privátní letadlo. Čili ano, ano, tam při delších pobytech v New Yorku, myslím, že jednou bydlel čtyři měsíce, bylo šef Formana v jeho bytu Central Parku, ale zase spoleháte na to, že máte dobré přátelé, kteří se o vás postarají. Takže ano, ta finanční stránka byla citlivá. Vímte si, že máte, co je velmi důležité, a to je třeba stát pochválit, exprezenti mají nárok na ochranu. To myslím, že to je zcela zásadní věc. Ne ani kvůli té vlastní ochraně, ale máte určitý servis, máte řidiče, máte auto a my se platí také těmto ochráncům cesty do zahraničí. Takže to je třeba říct, to je velká věc, která se povedla a to je třeba státu poděkovat. Nicméně, pak už máte asistenta, sekretářku, letíte do zahraničí a teď už jste jaksi, je to trošku trapné, ale jako musíte spoléhat na ty hostitele musíte je vysvětlovat, prosím vás, ale my přiletíme tři, tak hodní, zaplatíte nám ubytování, zaplatíte nám dopravu v místě. Není to úplně šikovné, ale je to řešitelné. Co konkrétně financování kanceláře ex-prezidenta právě v dobách Václava Havla, jak moc se lišilo od dnešních dob? Bylo tam několik výhod. Václav Havel zaprvé nebyl úplně chudý, otázka je, proč by si měl bývalý prezident platit ze svého, svůj svojí kanceláři, pracoval předtím pro stát. Za druhou měl obrovskou výhodu, že i když byla zcela funkční kancelář prezidenta republiky, tak Václav Havel byl vždy rodinou kancelář, tu dlouho vedla doktorka Ellen Hornová, ta fungovala, takže Václav Havel přesně věděl, že když nebude kancelář prezidenta republiky dispozici, tak má strukturu, která již existuje. Ale i tak to nebylo jednoduché, že to že byl první. Musíme si uvědomit, komunističní prezidenti, to bychom ani neřešili, navíc většinou umřeli ve funkci. Gustav Husák se, se přesunul na Slovensko, takže vlastně v tom roce 2003, když Václav Havel skončil, tak on vlastně nastavoval, řekněme, pravidla, limity a ukazovalo se, co funguje a co nefunguje. Ale trošku to bylo ovlivněno tím, že to byl vlastně nesmírně populární člověk, kterému hodně lidí ochotně něco zaplatilo. Která z událostí v kanceláři bývalého českého prezidenta podle vás stojí za největší vzpomínání? Eh, tak pro mě osobně nebyl jsem u toho, ale když vlastně Václav Havel měl poslední přijetí s Dalajlámou, tam už bylo vidět, to se nám asi všem chtělo brečet, už jsme viděli, že to je asi jako poslední přijetí. Já jsem pak slyšel, že to, co si říkali mezi sebou, to bylo skutečně poslední přijetí, takže to, to bylo skutečně něco. Potom, myslím, že tam byli různí američtí politici u něj ve Voršilské u Václava Havla, takže to bez pochyby také. Vy jste se jmenovala spoustu představitelů z kultury, takže těžko vypíchnout něco, ale pro mě to poslední setkání s Dalaj Lámou, který jsem viděl v televizi, tak to jsem si říkal, to je asi poslední. No. Tolik Miroslav Sklenář, díky za vaše odpovědi. Děkuji za pozvání, hezký den. A to už je pro dnešek z epicentra všechno. Nezapomeňte následovat opět zítra od 15. hodiny. Na viděnou.